Počátkem března roku 2014 se ve vyhlášené brněnské restauraci Noem Arch konala již čtvrtá gastronomická show Středomořská party. Návštěvníci se již tradičně mohli těšit na velkoplošné fotografie a obrazové projekce středomořských destinací, spojené s ochutnávkou místních specialit a degustací skvělých vín. Pokrmy vznikaly z nápadu Dušana Procházky a našeho šéfkuchaře, kdy Dušan zadal 5 destinací, které bych chtěl navštívit, a k tomu jsme snoubili jídla a vína. Navštívili jsme destinace od Costa Bravy až po Terst a z každé z těch destinací jsme vybrali nějaké podpisové jídlo. Například Costa Brava, tak tam byla kreveta pečená v chamonu s šafránovým velouté, vynikající jídlo. Gastronomickou show tradičně provázeli autor projektu Dušan Procházka a moderátor Petr Holík, kteří spolu se vzácnými hosty slavnostně pokřtili další Dušanův počin s názvem Cestovatel a fotograf. Já Dušana znám hrozně dlouho a znám jeho počátky, jeho tvorbu a vím, že je nesmírně prostě kreativní člověk, nesmírně pracovitý. A musím ale říct, že jsem nečekal, že strávím 3 hodiny, kde budu prostě všechny mé vjemy budou zapojeny, ať už teda ty chuťové, vizuální, akustické, což je nakonec to nejnádhernější, co člověk může prožívat a zažívat. No a bylo to nádherný, prostě ty 3 hodiny utekly jak půl hodina. Tak tento cyklus má 12 fotografických obrazů a na všem se ukazují Benátky, na všem se ukazují nádherné benátské masky a v kompozici s nádhernými českými a moravskými těly modelek. Tak my jsme dneska udělali vlastně závěrečnou 5. party. Byla to 4. středomořská, ale v pořadí 5. akce moje tady v Noem Archu, kde jsme se snažili udělat nový pořad. Pořad, který měl spojit cestování a gastronomické speciality. To se nám, si myslím, povedlo. Ten model, který jsem si vymyslel, se tady nějakým způsobem dneska uzavřel. Na každé z těch párty jsem se snažil udělat nějakou zajímavost, jednak tím, že jsem představil celkem 27 destinací, k ním Noem Arch udělal gastronomické speciality a ke každé té destinaci jsem si přivedl i významné hosty. Do budoucna bychom chtěli vytvořit ještě lepší model, větší model takovéto akce, kde bychom se snažili více propojit destinace Středomoří, které já tolik miluji, kam rád cestuji, a chceme se pokusit, aby další akce byla venku, to znamená tady v Noemu na letní terase, anebo v některém jiném místě. Já bych chtěl všem svým partnerům poděkovat za to, že nám drželi palce, návštěvníkům, že se jim naše akce líbily, a chtěl bych vám všem popřát hodně zdraví, hodně cestovatelských zážitků, aby k nám vždycky přijeli, anebo se aspoň podívali na náš portál Obrazy z cest.